jsem. Co to je? Čau lidi. Viděli jste to, co se mi stalo? Normálně přišel děsivý taťka a snědl mě. Já to fakt nedávám. Probudil jsem se tady z té karimatky, která byla trošku více narovnaná, jak jste mohli vidět. A lidi, fakt nechápu, co se tady děje. Lidi, já to seriózně nechápu, co se tady fakt že děje. Že já, můj mozek to nepobírá. Naštěstí ten vrah tady není, ale hele, něco tady vidím. Šel jsem nakoupit do Lidlu potraviny. Smiley, který se směje. Aha, takže good. Máme chvilku na prozkoumání a na to případně utéct, takže... Ale my neutečeme, protože... Potřebuji YouTube money z videa, kámo, tak... Držte ticho. No, každopádně. Lidi, už tady vidím... Normálně... Tady... Jsou srdce těch, které tady... Vrah vraždil, kámo. Vidíte to maso? Tady je mačeta! Lidi, tady je actually mačeta. Holy shit, kámo. Tady má očividně zásoby dřeva. Zásoby pitné vody. Dobrá voda. Super druh vody. Tady má očividně ohniště, kde dělá svoje pokusy na lidech. Tím, že je upálí. Tady má očividně svůj stůl, kde jí. Vypadá úplně jako stejné maso. Vůbec jsem ho tam tu teďka nevzal. OK lidi, tak teďka asi se zkusím nějak nalutit a už odsud odejít, protože...